Posouvání bude, já jsem si říkal, jako jenom bych vypadal hezčí na tom záběru. Takže předtím to nesečí. Ne, já mám pěkný černý tričko. Je právě pěkný celkově. Já mám tak, hele. Já jsem říkal, že jsme profitní haláci, píčovny vole, to si nech ty vole, chtěl si vyfutrují ty tvoje kecky vole, ty nemáš nový. Ty vole, to je... To je stejně jak tohle ty vole. To je 4, to je 4,5, tohle je 4,3, to je 5,3 možná, to je možná. Ty jo, minule vytažený trénky. Jedno, a říkám, buď tady první, vole. Chceme nějakou natočenou, vole. Dělej, vole, ať se nekop. No tak jak tady máte minulý, tak to je nikdo nenahraje, tak si tady dávám, vole. Ne, tak to nám. Mariášek, sedmá, nebo to se hrál. Pokru. Posledních 14 hrála finále, 112krát vyhrála. Kule jsou v bílým. Kule jsou v bílým. Kule. Bílý. Nazdar Sašenko. Nazdar Pindole. Co tady děláš? Jsem rád, že ho podíval. Díky se mi hopávej. Ty jole. Jsou černý, žaludy jsou černý. Kdo má žaludo černýho? Ty vrce nemusí, to nejsou moje, jo? Já? Pro tento rok, To je účast, kuci. Poslední dva jdou domů rovnou, jo, jinak. Matěj, pojď, jdem domů, jinak jdeš v autobuse, pojď. Ale když my s Bíťou jdeme domů, tak... Dáme to, Bene, jestli ti to trefím tu kameru, ti to neplatím. Já taky ne, tak můžem. To nikdo. Ty mě to byla fakt náhoda. Jo, to Bene. Jdem do svým. Strašila.
to dát na mě, vole. Tady jsem byl na kameře, vole, píšu, vole. No, zabere si to na kameře, jo, Bena. Zadu. Pojď! Tyvo, teď jsem ti to dál. Ale oni byli proti, no. Dobrý. Pašo, pěkně, zpracuj to! Dobrý. Aj, ty jsi zraněný, no. Aha, sorry, já jsem zautočil. Ne, je vážně. Ty to vidíš, tak se. Chceš? Neplatí přes půl, jo? Ne, teď už ne. No teď už nemůžu co? Nikdo platí? Neboj se to dát na mě, Fašo. Ale co ty vejstře? Jak jsi se pohnul? Já měl jsem jenom možný. Já už na polovinu! Dobrý. Yeah.
čem bylo. Tyho, hezký stopy. To se rozlataná, vole. Jdeme ty to, vidíš? Pašo, vyběhni! Já, pojď. Mám druhou. To bylo prohraný dopředu, to bylo vidět. Všemi směry, ale ne na našeho. Nebylo to ideální to vy? Nebylo, no. To se jednou, ale. To bylo 4 metry, bylo jiná, 5 metry od dílí, bo. Je to? Zkus to mát, a tady metírku vlevo. Stavu. Dneska, že ho nemá lepit, bo, vole. Vlastná záda. Zadu. Co
běžte dopředu. Ten první to nesmí získat. Jo. No jak těla, ty vole. No tak, v pohodě, tak. Ty krávo, viděl jsi to? Ta kamera snad nahrává. Sám taky to... To jsme neměli šanci, to jsme to bylo potom chutí. Jestli se zranil, sám taky to minus 2 pro vás. No právě, tak radši nic, budeme to vrát. Dobrý. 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 Dobrý.
tady někdo, ty vole. Jdu za ruho. Tady nikdo není, tak je super, vole. Pozor, jsou tady díry na každé straně. Na každé straně jezdí na to. A to vůbec nevadí, že to je asi. Ne, oni tady byli tyče. Vašek jel zapomně zhodilo. Nevím, kde jsou. Já jsem si měl dvě výzvičko. Dobrý.
jasně. No, bylo to spíš jako na tebe. Srabe! Není to na té kameře, no Ačko. No, zamířilo, bylo to tam. Ale takhle se nám to nedá. Počkej na tý vole, mi to házíte na druhou stranu. Tady dokud ta kamera nevidí. Ale musím naběhnout na doprava nejdřív. Ty si běžet, říkal si běžet? No, nadchodí. Naběhnout, nadchodí. Kolik? 6, 2. Ty vole, 6, 2, jo. Sebe 5. Škoda, že je odmontovaný, vole. Vole, řekněme. Vole, a ty jsou vole součástí čeho asi vole? Thank you.
Hezky, tuhle šance. No. Dobrý, my to stop zpracujeme. Kam mám jít, já nevím. Jo, dozadu. Pojď do lajny, když tak, ty si máš sílu ještě. Tyhle to zem lajny nedojede ke mně. Jsou ty rostliny, vole. Tyhle, zkus to. Držení jsme lepší, dík. Ty vole, break, už se neběhám, ty vole. Já taky právě. Žádný kličky, vole, to mrdám, vole. Breaková situace.
Míša, pojď, když si pak přijížu. Kde jsi mě? Mě. To se otevřilo na jednu ta ulice tam. Když nevíš, tak vystřel. Saša hodně nevěděl. To nešlo zpracovat, já jsem co se mohl. Pícha ti vole, co je? Dva těžká, promiň. Pícha, máme čas. Dobrý. Jsem na funce. Musím vědět, jakou se stáhnu. Božáci!
To bylo pohodně, vole. Předběhne, ty vole.
Tomáš, Tomáš! Dobrý. Jo? Zase. Ještě ta kamera je v pohodě, to máš ty na prvačku. Na mačka vždycky. Jde tam. Zašel jsem ti věřil, kde jsi?